Skyrim je jedna z nejlepších a pro některé dokonce nejlepší hra všech dob. Dostala mnoho ocenění a uznání od kritiků a recenzentů. Byla několikrát vydána v nových edicích a prodala přes 60 milionů kopií přes všechny platformy. Tahle hra změnila celý herní průmysl a zatím se nikomu nepovedlo tenhle herní zážitek zopakovat nebo dokonce překonat. V průběhu let inspirovala nespočet umělců, mímrů, videoesejistů, herních vývojářů a samozřejmě moderů, kteří všichni různými způsoby udržovali hru při životě. A do dnešního dne má stále obrovskou hráčskou základnu, průměrně kolem 20 000 souběžných hráčů jen ve verzích pro Steam. Ale i tak se čas od času zastavím a řeknu si, proč sakra ten Skyrim? Rád bych jenom dodal, že i když se snažím být nejvíc objektivní, jak to jde, stále se jedná jen o můj pohled na toto téma. Proto bych byl rád za vášnivou diskuzi v komentářích, jak to vidíte vy. OK, zpátky k tématu. Jasně, spousta z vás by řeklo, protože je to skvělá hra. Já neříkám, že všechno na Skyrimu je špatný, protože není. Ale je tu spousta mechanik a věcí, které jsou fakt špatné. A nejhorší na tom je, že to často jsou velmi důležité mechaniky, jako například kombat. Není vůbec super. Je neresponzivní a hity, které dáváte nepřátelům, nejsou ani trochu uspokojivý. Inteligence nepřátel je přinejmenším tupá a celý je to o tom, že klikáte jedno tlačítko a doufáte, že předemidžujete soupeře. Magie zase naopak má problém se scalingem. Další problém, na který jsem narazil, jsou questy. Až na pár výjimek, tak volby v questlinkách postrádají hloubku nebo se příliš nemění. Krásný příklad je vlastně hned na začátku hry, když se dostanete do Riverwoodu. Zde se nachází dva obyvatele, Sven a Reyndall, kteří jsou zamilovaní do stejné ženy, Camilly. Ať promluvíte s jedním nebo druhým, oba vám zadají, abyste předali falešný dopis od toho druhého, kde jsou napsány velmi nehezké věci. Vy potom předáte tento dopis a můžete buď lhát, nebo říct pravdu, kdo to reálně napsal, nebo můžete zajít za druhou stranou a předat mu ten dopis a on vám dá falešný dopis. Takže teď máte na výběr, koho udáte, Svena nebo Findala. Což je prostě na prd, jelikož víte, že oba to jsou kokoti. Nikde není možnost jí o tom všem říct. A teď máte možnost vybrat si stranu a nechat jí manipulovat jedním nebo druhým, a nebo nedělat nic. To pokud se snažíte být morální postava, není vůbec skvělý. Teď se ale můžete říct, hele, je to prostě 13 let stará hra. Jo, tenhle argument by mohl fungovat, pokud by ovšem stejný studio o rok později nevydalo Dishonored. Hra, která má o párník lepší combat design. Nebo pár let před Dark Messiah of Might and Magic pro svůj úžasný combat systém, kdy si můžete hrát s prostředím. A nebo Fallout New Vegas, vydaný v roce 2010. Ten byl zase oceňovaný jako jedna z nejlépe napsaných zajímavých a robustních RPG všech dob. Prostě Bethesda mohla tohle všechno udělat lepší, oni se jen rozhodli to neudělat. I přes všechny možné neduhy, co hra má, se stala takhle legendární hrou. Je úplně jedno, že jsou věci, které se mi na hře nelíbí, protože lidé Skyrim prostě milují. Takže znovu ta otázka, proč sakra ten Skyrim? Jak už to tak bývá, není na to úplně přímočará odpověď. Zajímavý je, že Skyrim častokrát hrají i lidé, kteří obvykle hry nehrají. Pokud se zeptáte normíků, co hrají, je to častokrát Call of Duty, FIFA a nebo Skyrim. Na odpověď se musíme podívat do roku 2011, kdy fantasy žánr se začal dostávat i do širší veřejnosti. 20 let bylo fantasy spíše pro nerdy, jenže v roce 2001 vyšel Pán prstenů a získal takový úspěch, který málo kdo čekal. Úspěch Pána prstenů mohl nějak pomoct Skyrimu, ale jiné fantasy mělo určitě větší dopad na úspěch. Byla to Hra o trůny. Seriál vyšel v roce 2011 a byl to hit. Zasněžené krajiny, Skyrimu, motivy občanské války a draci se až děsivě podobaly Hře o trůny, což přitahovalo nové fanoušky. Očividně hra nebyla inspirovaná Hrou o trůny, jelikož všechno se tvořilo ještě předtím, než seriál měl premiéru. Pro Skyrim to bylo ale úžasný. Pokud jste dlouholetý fanoušek fantasy, anebo jste v tom úplně nový a chtěli jste zažít něco podobného hře o trůny, Skyrim byla určitě ta volba.
Toto se samozřejmě chytla Bethesda a směřovala na to i svůj marketing. Action trailer, vydaný pár týdnů před vydáním hry, se až děsivě podobá Game of Thrones a někteří by si mohli splést tady ten trailer s druhou sérií. Po dlouhém prohledávání internetem mi došlo, že spousta mechanik jsou pro mě špatný, ale Bethesda to tak udělala se záměrem. Soubojový systém je právě takhle jednoduchý proto, aby si ho užil všichni, jak hardcore hráči, tak i nováčci. Zároveň design vybízel k objevování vlastním tempem, přičemž svět hráče spíš vedl, než aby to byla nějaká velká výzva. Hráči se nemusí tolik strachovat nad rozhodnutím, které udělají. Dělat něco pro jednu frakci vám nezavře dveře u té druhé, což je super pro lidi, kteří se bojí, že o něco přijdou. Proto má hra level scaling. Chcete dělat jen hlavní linku? Můžete. Chcete dělat jen tohle a támhleto? Můžete. To samé platí u puzzlu nebo level systému, které jsou jednoduché. Skyrim se prostě nesnaží být vám v cestě, ale chce vám tu cestu otevírat, abyste chvilku zůstali. Další mechanika, kterou hra dělá velmi dobře, je interakce s objekty. Každý objekt ve hře můžete vzít do ruky a pohybovat s ním, i když to častokrát nemá svůj důvod. Ale je to hezký doplněk. Tím pádem můžete do ruky brát i poušny a armor a jelikož je musíte brát jeden po druhém, více budete zamýšlet nad tím, co reálně potřebujete. Dále, když je ve hře level scaling, jsou tu enemáci, který mají o dost vyšší level a vy potřebujete se s nimi nějak vypořádat. Například se vám může povést schodit upíra z výšky, který je hodně nad vaším levelem, nebo nalákat draka na obra, aby bojovali mezi sebou. Jasně, častokrát můžete prostě utéct, ale je skvělé, že můžete používat i trochu té kreativity. Jasně, neříkám, že všechny věci jsou perfektně vytvořený. Ani neříkám, že všechno, co bylo vytvořené, bylo záměrem od Bethesdy, ale má to svůj efekt. Právě proto, že jsou ty důležité mechaniky velmi zjednodušené, dělá Skyrim velmi dostupným titulem pro všechny možné lidi. Svět Skyrimu působí jako živý. NPC žijí svým životem, předměty zůstávají tam, kde je odhodíte a příroda působí reálně, od řek až po polární záře. Zatímco základní hra Skyrimu není převratná, její pozornost věnovaná těmto malým, pohlcujícím detailům dělá svět nezapomenutelným a stojí za toho znovu navštívit. Další masivní důvod, proč Skyrim je stále tak populární, je fakt, že tenhle sandboxový zážitek se nepodařilo zatím zopakovat. Jasně, některé věci si další populární hry převzaly ze Skyrimu, ale nic se prostě nevyrovná tomu si jen tak pomalu procházet Riverwoodem a nebo horami Skyrimu. Co jsem tak zjistil po dalším dohrání je, že hráči se nevrací do hry kvůli tomu, aby zabili Alduina, aby se přidali ke Thief Guildě, nebo aby znovu měli nejlepší armor a postavu, ale kvůli tomu, aby si mohli opakovaně prožít tento skvělý fantasy svět a je jedno, jestli jen na hodinu nebo na stovky hodin. Tato skvělá příležitost inspirovala prosperující komunitu moderů a umožnila fanouškům přetvořit Skyrim. Bethesda to také podpořila a poskytla nástroje pro mody, díky nimž je hra relevantní již více než 10 let. Skyrim vyšel v perfektní dobu, aby oslovil nové publikum a Bethesda odvedla skvělou práci, když toto publikum vzala a nadizajnovala hru, která by je oslovila. Svět stojí za toho znovu navštívit, protože působí jako skutečný místo. Místo, které by bylo škoda nevidět. A tak si vlastně člověk řekne, proč vlastně ne Skyrim?